Zdravíte, Vojta z Dynamic Education a dneska chci probrat takový jeden velice zajímavý topik, zajímavý paradox. A tím je to, že určitě v každé fázi si řešil nebo řešíš, jestli mít nějaký, řekněme, vážnější vztah s holkou nebo holkama, to už je jedno, ať už je exkluzivní nebo ne. A jestli si užívat, jestli mít prostě románky, jestli mít milenky, jestli mít harémy a tak dále a tak dále. No, samozřejmě tyhle ty množiny nejsou disjunktní, to znamená, že jako můžeš mít samozřejmě obojí, ale jde o to si uvědomit, pokud to vememe jako fakt jako extrémně, když vemu fakt teda dobře, vemu jako exkluzivní vztah s nějakou jednou ženou, to znamená, budeš prostě monogamní, a budeš mít nějaký, řekněme, jako harem milenek, jo, kde budeš mít nějaký jako vztahy. Mimochodem, ty můžou být stejně mnohem hlubší, než ten vztah s tou jednou ženou, kterou máš, ale to je úplně jako jiný topik. Nicméně, ty si musíš uvědomit, že vždycky budeš řešit nějakým způsobem tenhle ten paradox. A tenhle ten paradox tkví vlastně v tom, že vždycky, já jsem přesvědčený o tom a mám takovou jako teorii, že vždycky vlastně v životě můžeme být spokojený ze sebou jakkoliv, můžeme být šťastný jakkoliv, ale prostě jsme lidi. To znamená, že my jsme naprogramovaní proto, aby jsme, já to řeknu jako na plnou hubu, můžu dát to znít jako extrémně, ale v podstatě je to tak. My jsme naprogramovaní proto, aby jsme nebyli jakoby spokojený s tím, co máme, protože my chceme jako, člověk chce vždycky jakoby něco víc, chce něco, co nemá. Na určitém levelu, jo, neříkám, že na všech, ale na určitém levelu to tak je. To znamená, že abych to uvedl do nějakého kontextu, tak v podstatě ty, pokud budeš mít nějakou, řekněme, jednu partnerku, s kterou budeš mít prostě, můžeš si mít děti, nemusíš, a bude to nějaký vážnější vztah, třeba exkluzivní, a pak třeba jako v druhý větvi, jako reality, místo toho budeš mít nějaký prostě harém milenek, vážný vztah tu vůbec nebude, prostě budeš se s nima jen tak jako vídat a tak dále a tak dále. Tak, ty si budeš možná říkat v obou těch případech, že chceš to druhý mít, jo? To znamená, že na určitém levelu, jo? Na určitém levelu samozřejmě budeš spokojený s tím, co máš, to je jasný, blablabla. Jakože každý coach prostě na světě ti řekne, buď vděčný za to, co máš, buď spokojený s tím, co máš. To je samozřejmě jedna věc. Ale druhá věc je, že na určitém levelu vždycky my jsme lidi, prostě my jsme zvířata, máme v sobě nějaký primitivní mozek, máme tam samozřejmě další vrstvy, které jsou méně primitivní, které nám právě říkají, buď vděčnej za to, co máš, buď spokojený s tím, co máš, ale to už je nějaká jakoby vyšší vrstva. Ale na těch, řekněme, nižších vrstvách toho mozku, tam máme to, že vždycky chceme, nebo ne vždycky, většinou chceme to, co nemáme. Jo? To znamená, když budeš mít nějaký vztah, hezký, a může to být fakt hezký vztah s nějakou jednou ženou, tak stejně možná třeba si bude říkat, ježišmarja, proč tady mám jako jiný holky a proč tady mám jako harem, proč tady mám milenky a tak dále. No a když budeš mít těch hodně milenek, tak se zase bude říkat, ježišmarja, proč tady nemám nějakou jako jednu holku, prostě který bych si vážil a tak dále a tak dále. Tím neříkám, že to se zase dostáváme k tomu, k té věci, že jako nenutně znamená, že když budeš mít jednu ženu monogamně, že s ní budeš šťastnější a bude to hlubší vztah, když budeš mít víc žen, s kterýma budeš mít třeba mnohdy i hlubší vztah, než by si měl s tou jednou ženou. To jakoby z toho nějakým způsobem jako vůbec jako neplyne, jo? Takže tohle je potřeba si uvědomit. Ale řekněme, že prostě vždycky na nějakým určitým levelu, na nějaký určitý úrovni, ti vlastně bude chybět to, co nemáš. Takhle je to vlastně jako, je to v podstatě ze vším, že jo? Není to jako jenom prostě jako ve vztazích, že jo? Budeš vždycky tradovat něco za něco. Vždycky budeš něco mít a něco nemít. Jo? A můžeme to vzít i obecně, že jo? Ty máš prostě čas, což je nějaký jako omezený zdroj, a ten budeš prostě dávat na věc A a tudíž ho nebudeš moc dát na věc B v tom případě. Jo? Je to prostě náklad obětované příležitosti. A tohle je jakoby velice podobný koncept, byť je to jakoby trochu něco jiného, ale ty vlastně vždycky využíváš nějakou věc, nebo si vybíráš prostě z několika věcí, nebo ze dvou věcí a vybereš si jednu a vždycky nějakým způsobem, určitě na určitý úrovni, a teďka jako já neříkám, aby si jako nějakým způsobem
vědomě, logicky začal okamžitě prostě se stresovat z toho, že jsi vybral věc A a nemáš věc B. To neříkám, jenom říkám, že podvědomě to tam vždycky bude skákat tato věc. Vždycky podvědomě, ať už to zní jako extrémně jakoliv, tak vždycky možná budeš si jakoby, bude ti tam trošičku jako skřípat nějaký jako skříteček, který ti bude říkat, a měl jsi vybrat to druhý. Jo, takže vždycky budeš řešit tohle ten paradox a je to naprosto, naprosto normální. Jo? Byť teda připomínám, buď vděčný za to, co máš. Buď vděčný za to, co jsi vybral. Nelituj věcí. Ale když ti tohle řeknu, tak ti to jakoby stejně nepomůže. Ty budeš se jakoby snažit o to, aby to bylo co nejmíň, nebo aby to bylo co nejvíc, to, co ti říkám, ale stejně se ti to tam vkrade, ta myšlenka, podvědomě. Jo? Ale jenom ti chci říct, že tohle je naprosto přirozený, jsme lidi, a vždycky to tak budeme mít. Vždycky budeme na určitém levelu s nějakýma věcma nespokojení. A tak je to normální, jenom je zase jako potřeba oddělit tu logiku od emocí. Je potřeba jenom tu emoci cítit, že prostě vidíme něco, co bychom chtěli, co jsme si nevybrali, ale je důležitý tou logikou to nějakým způsobem jako zachytit a říct si, jo, to je jenom prostě nějaká emoce a je to naprosto v pohodě, jsem člověk a vždycky nějakým způsobem, ať už budu trénovaný jakoliv, tak vždycky tuhle emoci budu cítit. To je pro dnešek všechno. Já ti jenom připomenu ještě nakonec, pokud jsi ještě neviděl, vydal jsem svůj z Brusu novej online kurz Vibe, který se týká komprehensivně online seznamování od A až do Z. Dozvíš se tam přes psychologii seznamování, jak si vytvořit profil, jak si vytvořit fotky na seznamkách a sociálních sítích, jak rozvíjet konverzaci s holkama, jak vytáhnout holku ven a jak úspěšně zakončit schůzkou. Koukni na to swipe.cz nebo tady dole v popisku videa a uvidíme se příště.